No, takže přátelé, sobota dopoledne, 9:00 odbyla a já vyrážím do placu dnes, protože máme takhle zasněženo, tak jsem vám chtěl ukázat, jak máme krásně připravenou cestičku pro pěší návštěvníky, aby nám nikdo neuklouznul. Na parkovišti vidíte, lidičky se nám začínají sjíždět a vyrazíme do placu. Plac máme jako vždy, díky sněhu, díky karanténě a všemu takzvaně poloplnej, protože zůstáváme optimisty. Tak, zdravím tady Haničku, koukám, už se mi to tady sjíždí. Zdravím do České Lípy, přátelé. Takže vyrážím do placu, vemu to kudy, vemu to asi tady do druhé ulice, protože vidíte, že těch lidí, prodejců víceméně, tady až za stolik není zepředu na těch rezervacích, pořád řeší problém. Tady zdravím Horní Měcholupí, Veselí nad Lužnicí, do Chrudimi, Ivo, zdravím do Chrudimi, takže abych to, prodejci na rezervacích pořád mají problém s tím, jestli jako živnostník může, či nemůže a podobně. Takže jo, zařvi to. Romane, zmrzeme dneska tady. To jsem nemyslel. No, máme takže. Brejličky jsou samozřejmě potřeba, protože ten covid se určitě někde schovává, takže čím kvalitnější brýle, tím máte větší šanci, že ho uvidíte. Přátelé, rovnou všem velké pozdravy samozřejmě a zase budu mít asi problém s některými vzkazy, protože už teď vidím, že když to mám na ty prodejní místa, čau. Tak vlastně ahoj, tak opětovně připojím. Ježiši Kriste, že já jsem to tam nechal. Přátelé, vteřinku, no jasně. Tak, takže já chviličku počkám. Já jenom doufám, že ten začátek jste měli v pořádku. Ale já jsem totiž ještě na poslední chvíli blbnul s telefonem, takže jsem tam omylem nechal zaplou Wi-Finu. Dobře, už jsem ji vypnul, takže snad se to ustálilo, jestli se to vůbec hejbalo. Tak, přátelé, a jdeme na to. Hezky, cheb, 7 stupňů mínus, no, tady je taky pěkná kosa, přátelé. Taky pěkná kosa, já nevím, jak to dneska dám, protože jsem si zapomněl rukavice. Tak, retropanenky, podíváme se, jestli nějaké uvidíme, dneska to bude takový všelijaký. Víte sami, spousta těch prodejců, někteří nedorazili, jinak upozorňuji, že se mi to dneska bude třepat. Ani ne tak zimou, jako tím, že přestože solíme, přestože mi tady chodí lidičky i s hrablem a snaží se odhrnovat, tak nebuď sprostej. Tak, zdravím ahojky, zdravím i do Znojma, přátelé. Takže, abych to dokončil, přestože solíme, přestože hrneme, tak prostě jak napadá další a další, tak to malinko klouže. Takže když se otáčím, abych se podíval, co kde je za poklad, tak se mi stane občas, že mi trošinku uklouzne. Zdravím Pardubice, zdravím Netolice, tady mi něco uteklo, co to bylo, vrátím si to. Chrudím, hezky. Tak, Perning samozřejmě, taky zdravím, dobrý den, minus 13, pane, jo, ahojky. Tak to bych asi nedal, minus 13, nevím. Kolik je dneska stupňů, nevíš? Minus 5? Tak, ráno minus 5, no, tak teď bude líp. Ahoj, mistře. Kolik tady máš stupňů v tom stánku? Moc, je nám zima. Je ti zima? No, ale my to vydržíme. To je dobře. Jsi šťastný. Dobrý, tady skvělám tohle, když mi spadnou. No si ještě vyhrne rukávy, ty vláho. No, bože, přátelé. Tak. Takže vojenský materiál. Zdravímky, ahojky. Podívám se, jestli tady máme mistra s Army Shopem. Jezdí nám sem pan Ševčuk, jestli se nepletu, jestli nevadí, že jsem to jméno takhle řekl. Zdravím Domažlice, zdravím tady Ostravu, Baník, no, jsem to málem teďkom řekl. Kudy to vememe? Vememe to tady dozadu. Ahoj, ahoj. Jinak minule se mě ptali, mladí kluci, ani dneska opaváci nedorazili, vidíte, mají prázdno, zavřeno.
Nevím proč, jestli zamrzlý koleje. No ale tím ahojky, dobrý den. Já pak se máte? Jo, dobře. Máte se, to je dobře. Pracovně. A kde pracovně? Před bufetem. Jo, pěkně, kouknem se. Tak, prosím pěkně, to byla paní Berousková. Ahoj. Jak jsem několikrát avizoval, že protože nemůžou přijet s občerstvením, tak prostě pozbírali, co dům dá, poklady z půdy, poklady z garáže a přijeli prodávat na Blešák. Aspoň s tímto, aby nějakou tu korunku utržili. Protože se pořád opakuju s tím, že těmhle lidem nikdo nic nedá. Tak tady zdravím Karlovy Vary. Bože, to je zima. Přátelé, mě normálně mrzne huba. Dobrý. Blbě se mi taky tady povídá, klouže. To je vyloženě bojové podmínky, přátelé. Kdybych v létě tušil, co na sebe ušiju tím, že řeknu, že pojedu za každého počasí. Sakra, ahoj. Já bych si to možná rozmyslel. Takže, ale nesklamu vás, přátelé. Ahoj, kluci, ahoj. No, tady to máme, mistra Berouska se vší parádou. Koukal jsem, Maruška byla vepředu a Fandu tady nevidím. Dobrý. Nepak je Fanda. Ten je doma, jsem si to myslel. Já jsem ji potkal. Tak, přátelé, takže koukám 200 lidí. Zdravím. Ahoj, Riborku, můžeš pozdravit osobně tady. Ano, zdravím všechny, Škrabánka, pana Vachušku, Mílu. Hezky. A všecky, co sem chodí. Tak no, jo. Dneska je docela to slušný. Zdravotně dobrý, Riborku. No, je to lepší. Tak. Děkuju za voktání. Tak jo, měj se krásně. Ahoj. Taky, tobě taky, ahoj. Takže to byl Libor Kučera, prosím pěkně, jeden z našich skálních fanoušků. Zdravím na Moravu tady, zdravím Prešov, to tady lítá. Tady totiž vidíte, přátelé, že lítají i vločky. A přestože mám na očích brýle, tak mi to normálně lítá až do očí. Takže kolikrát nepostřehnu. Nazdar, kluci. Hele, a slušně, jo, slušně, dáme líbačky jako posledně, jo. No, takže. No, jasně. Tak, zdravím Chomutov tady, Štěkeň u Strakonic, přátelé. Uděláme nějakou tu reklamní malinko tady, nebo představíme pro ty z vás, kterým to jenom píplo, nevědí na co koukají. Takže procházíme se po Blešim trhu. V Praze u Elektry, Bleši trhy u Elektry 7. Ahoj. Otevřeno máme naprosto každou sobotu, neděli. Zdravím tady Ostravu taky. Otevřeno máme od rána od 6 do 14 pro návštěvníky a od 4 do 16 pro prodejce. Vidíte občerstvení všecky takto zasněžené zejí prázdnotou. Koukám, že máme dneska i dozor. Je to vidět? Není to vidět? Je to vidět. Zahlídl jsem to tam. Tak pěkně jsme pod dozorem, takže se nemáme čeho bát, přátelé. Tak, pomáhají a chrání i takhle vzduchu. No, pro prodejce jsem říkal, od 4 do 16. Návštěvníci nás můžou navštívit už za 20 korunku, přes turniket 70 korun parkovné, 100 korun na dodávka. Prodejci momentálně leden únor, 50% sleva. Aby se vám ten nový rok rozjížděl trošinku snadněji. Takže pěší prodejci 75, prodejci osobním vozem 200 korun a dodávky 400. Tak to prosím pěkně vypadá. Prodejce pěší 2x3 metry za 75. A takhle máme prodejce, abyste měli představu. Standardní místo 5x5 metrů. 5x5 taky není tak úplně přesný rozměr, protože ve Včku, kde dorazím za chvilku, tím, že se nám to svažuje doleva a z kopečka, tak ty místa jsou malinko, ahojky, malinko inačí, stavím tady, zdravím Drahověce tady. Přátelé, no mě se dneska blbě mluví, to bude nějaký ten mínus možná víc. Tak, tam jsem nezahlíd, panenky, ne, dobrej, nezahlíd, někdo se mě tam ptal na panenky, když na ně narazím.
Tak zkusím nezapomenout. Zdravím tady Vamperk, zdravím Tábor. Tady Petr do Stodůlek, zdravím do Stodůlek, přátelé. Víte, dneska sněhu tady hafo. Uličky jsme prohrnovali, mládenci tady jezdili se dvěma radlicema až do půlnoci. Hned od rána nastoupili chlapci s hrablama, s kyblíkama ze solí, aby tak trošku ještě udrželi, jenomže ono pořád padá další a další. Tak přátelé, teď jsem v sektoru V. Začátek sektoru V je přesně to místo, kde není pravda 5x5 metrů, ale je to tady tak nějak 4x8x7, protože jak to jde do zatáčky a museli jsme dodržet ty velký místa na těch zámkovkách, tak i tady jsme to nechali malinko hlubší. Ale jako na metr čtvereční si myslím, že těm lidem neubereme, ahojky, ahoj, neubereme ani centimetr, naopak spíš přidáme. Dnes přesto, že sněží, vidíte, povlečení přijelo, uvidíme, jestli budou záclony. Tak, zdravím, zdravím, ahojky. Tady koukám, co to je, Itálie, hezky, tady Cerhenice. Přátelé, někdo se mě ptal na něco vojenského, tak teď jsem tady u pána. Máme ho tu dneska, takže pokud si chcete přijet, jednoduchý V, myslím 9-10, jestli na to dobře koukám. Ale je to tady takový zmateční. Ale každopádně se mě někdo ptal, ahojky. Takže máme ho s Stříbrem, co si ho minul. Se Stříbrem, podívám se, co tam chceme, pán se Stříbrem. Jsem kousíček, takže klidně se zeptejte, až půjdu zpátky, zdravím do Mostu. Podívejte se, sněží čím dál víc, sakra. Ježíš, já už dneska po druhé jsem řekl sakra. Pro ty starší z vás, kteří se koukají, ti mě určitě teďkom nejraději by napomenuli, že jo? Tak, někdo tam něco chtěl, blablabla, pánce. Hele, už roste tráva, už roste? Ještě neroste, málo to zmoklo minule. Počkáme do příště už budou mít pačesy. Tak, někdo se tam ptal na nějaký stříbro, to je stříbro? Ocel, tak tady je to ocel, přátelé. Jo, já tady nemůžu být dlouho, když to tady hraje na hlas. Pak mi to zase tam začnou vypisovat, že to na YouTube, kde si, co si, i když to nespoplatňujeme, nebo ne. Nezískáváme za to žádné provize, tady Postřelmou zdravím, tady pod, co to je, Podlužany, bože, já to nestačím na tom sněhu vůbec číst, Zlín, nebo nestačím, spíš to nedokážu přečíst. No, takže, ceny jsem řekl, časy jsem řekl, co jsem neřekl, přátelé, co jsem zapomněl, připomeňte se někdo, jestli jste někdo něco chtěli, tady zdravím Zlín, někdo chtěl něco z toho Army Shopu. Já bych se musel hodně daleko vracet, ale vidíte, pán tu je, takže pokud to máte kousek a jste schopni přijet, tak doražte, můžu říct, že pan Ševčuk tam má snad úplně všechno. Od ponožek, přes trička, rukavice, mohl bych si tady vzít rukavice, přátelé. Pane Ševčuk, máte rukavice? A na mě? Jo? No já jsem měl celou vojnu problém, že... Ale to byste chtěl takové? To ne, to nemůžu takové, to bych nemohl telefon ovládat. Aha. To by ne, ale jsou velké. Takové to jsou lampasácké? No, jako jsou to vlně. Já se omlouvám, přátelé, já si tady možná vyřídím tady malinkou tu s rukavicema. Říznete mi ten provázek, ať to nepřetrhnu. Takže přátelé, já se omlouvám za... Momentálně jenom, ale tak vám aspoň ukážu, co všecko tady můžete koupit. Od krému na boty, masky. Děkuju. Teď si nasadím rukavice. Jestli to půjde. Ty, já jsem si totiž zapomněl. Ale jo, dostanu tam ruku, dostanu. Dostanu, jo, super. Děkuju moc, co jsem dlužnej. Dobrý, to máte za reklamu. Za reklamu. Tak přátelé, já vám ještě tady ukážu takhle dopodrobna, když mám rukavice za reklamu. Takže dívejte se, kožené opasky, říkal jsem, vidíte, trička, rukavice, tady spodňárky, ty jsem taky nosil. A byli teplí, přátelé, teplí, akorát na mě bylo všecko strašně malý.
Já jsem byl pořád vytáhlej, hubeňor, dlouhej, vložky robot. Máte nějaké webovky nebo něco? Ne. Nemáte, jezdíte jenom sem. Tak, přátelé. Teď už jenom takhle. Takže asi tolik, přátelé, pokud máte čas a jste z nedaleka. Zelenou čepici vojenskou. Jo, jasně, to je ta pohraniční brigadírka. Tak tu nemáte, že? Ne, no jasně, to už jsem tady zažil. Martyrium. Hele, děkuju moc. Takže přátelé, jednu rukavici už mám nasazenou. Teď tady někoho poprosím, ať mi to na chvíličku podrží. Ahoj, já tě poprosím, podrž mi to prosím, tě asi nasadím druhou rukavici. Já jsem prohledal všechno, já jsem vyndal rukavice někde. A nemůžu je najít. Je normální. A jako já bych to možná asi nedotočil bez těch rukavic, protože už prostě jo, to mrzne ruka u toho. Cepeněj prsty. Jo. Ale neměl jsi sem ten sníh nosit, člověče. Ten jsem přinesl zepředu, viď? Jo, nechal zepředu. Takže přátelé, dneska to máme takový trošinku rozházený. Takže, děkuji za pomoc. Za málo, Roman. Tak, mám rukavičky nasazené vojenské, pletené, prosím pěkně, zde, takhle od pana Ševčuka, úžasná věc, už je mi teplo na ručičky. Stánek s drony, hele, jsou tady asi tři, jsem viděl hned z kraje, že tady jsou zase ti kluci, tady jezdí asi tři, čtyři party, které jezdí s tímto zbožím. Tady zdravím Hasiny, zdravím Hasiny, to jsem ještě ani tady neměl, neslyšel. Tak jo, zdravím, tady Miri a Tomik, zdravím vás, přátelé, zdravím vás. Už mám rukavice, hele, už nemrznu, heč. Tak, super rukavičky, teplo ručičky. Ahoj, zdravím. Takže přátelé, můžu pokračovat. No jo, jenže teď tě rukavici na to asi nekliknu. Tak to jsem zdravý. Musím na to myslet, abych nepřetáhl čas potom, bo jsem se i teď malinko zdržel. Heslo uvidíme, jaké dáme heslo, přátelé. Heslo uvidíme. Já jsem samozřejmě, jo, kajícně musím přiznat, zase jsem to vepředu zapomněl říct. Ale myslím si, že tady v tom sněhu by stejně tam těch kreací moc nebylo. Panenky, tohle jsou ale plastový, to asi nebude to, co hledáte. Pokud hledáte ty staré panenky, tak to se bude týkat těch s těma porcelánovýma hlavičkama, pokud se nemýlím. Takže uvidíme. A zdravím do Olbrechti, teta, zdravím. Kolik tam máte sněhu? Tam bude asi už pěkně nafoukáno, že jo? Tak to je hustý nabídka na sběratelské účely, pečetící razítka, hustý. Sádrové panenky dokonce, hele, tak to si nejsem úplně jisté. Ahoj kluci, zamávejte, no. Kolikrát vás ještě dneska potkám? 2 metry od sebe, no. Stejně jak pojedete autem, tak se po sobě budete lísat. Tak, přátelé, ale tím dál. Zima jako blázen, přátelé, zdravím do Hradce, ano, zima, do toho nám padá sníh, víte, někteří se snaží to přikrývat. Něco stačí ofoukat, ten sníh opravdu je úplně lehoučkej, takže ono stačí mít něco jako vějíř a trošku to ofouknout, aby ten sníh na tom neležel a hned je to zase krásně všechno vidět. No, ale na té cestě se to maže, klouže to. No, děláme, co můžeme, aby si tady nikdo nenabil. Tak, to je jeden z těch stánků, myslím, co měli i ty drony. Ale nevidím je tady dneska. Ne, tak to není on. Tak uvidíme, co dál. Zdravím do Bratislavy. Ježkovi oči, zas takový dlouhý text. Přátelé, vám co neodpovím nebo nezareaguju na ty strašně dlouhý texty. Teď navíc mám rukavice, takže už si to ani nevrátím zpátky, abych se na to podíval. Úplně se bojím, teď cítím auto, můžete to vypnout? Jo, chodí tu lidi, ať to nemusí dýchat. Tak, tam naproti, já tam pak zaběhnu taky. Přátelé, jako vždycky, nenechám běžet žádné to auto, přestože mi ti lidi nadávají, že jim je zima a na mě si nepřijdou, protože já vlastně celý život se zabývám takovýmto stylem prodeje, jezdil jsem na Spartu, jezdil jsem na Reichnerku, jezdil jsem na Smíchov a tohle to jsme vždycky řešili malou propanbutanovou bombou a termoskou s čajem. Takže takhle jsme si pěkně udržovali teplíčko. Chcípni to auto. Já ho
Nemáš, to je ten za tebou, jo? Jo, to je ten. Jo. Tak, promiň. Já vidím vejfuk, víš, jakože odfouknutej. Tak, žádné startování. Já se tam hned za něma podívám, neboj se. Tak, a jdeme dál. Nemyslíte brigádu, myslíte teda klasickou lodičku? Lodičky tam podle mě určitě má. Já tam zkusím k němu zaskočit na konci, až půjdu zase do Včka. Teď to tady budu točit. Takže když půjdu do toho Včka, zkusím se tam zastavit, jestli má. Ale myslím si, že nebude jediný, kdo tyhle ty věci, lodičky a tyhle věci, to tady jsem viděl na více místech. Věci okolo Army. Takže určitě, podívám se. To může mít dokonce i někdo z normálních prodejců, to nemusí být vyložený nějaký se zaměřením na Army věci. Tady proběhnu prostředkem stánku, protože tam stojí byť jenom dva lidi, ale stojí přes celou ulici. Tak se jim vyhnu. Tak. Jo, tak tady máme ty uzeniny. Bohužel nemůžou prodávat nic volně loženého, musí to mít všechno balený v chlaďákách, jinak bohužel upozornění na využití dát, proč mi takovéhle věci tady píšou, pro boha. Tak, zdravím Velké Popovice, tady zdravím, co to je, Německo, Stuttgart, musím s tím vždycky, ahoj mistře, vždycky s tím musím vyjet takhle na tu cestičku, abych přečetl, kdo mi to píše, co mi to píše. Tak. Skočte mu říct, ať to vypne. Ať to neběží to auto. Tak vypni rádio, nebudeš muset dobíjet baterky, jo? Tak. Jo, oni budou valit celý den rádio a pak se budou vymlouvat, že musí dobíjet baterky. Tak, nemají mě za to rádi ti prodejci. Chodí mi SMSky, chodí mi maily. Jak prej, jsem na ně ošklivej. Ale co můžu dělat? Já nechci, aby ti lidi to tady dejchali všecko. Dobrej. Nechci, aby tady měli ještě v tom krásném nákupním centru pod čirým nebem, aby museli dejchat ten bordel z těch aut. Proto se snažím, aby to měli všichni vypnutý, aby tady nesmrděli těma vyrachtalýma dýzlama. Než z toho auta vylezeš, hele, chcípni to. Tak. A nestartuj to, jo? No, vidíte, tady si takhle ovývají s nich to. Ahoj. Ahoj, zdraví. Ty to máš nastartované? Ne? Tak to zase někdo za tebou. Já chci jenom tady mluvit s pánem. Jenom no. Si říct, že tady děkuju za všechny burzisty, který jste, jako co jste pro nás jako udělal, že tady máme šanci v takových podmínkách jakože pracovat a my si toho vážíme a hele, já děkuju, rádi, ale to tak bylo dál. Hele, já doufám, že to takhle bude dál. Dobře, díky. Díky. Tak, pořádek musí být správně, ano, mi tady někdo píše. No, tak vidíte, jak někteří se neubrání tomu, aby mi tady děkovali. Není za co děkovat, já sám prostě bych dělal všecko pro to, aby to mohlo být otevřené, ať už to je nebo není povolený. Přátelé, šel jsem do toho, nebál jsem se. Parťák dělal všecko pro to, aby jsme pozišťovali veškerý možný předpisy, pravidla, vyhlášky. Všecko vám dostatečně včas vyvěšujeme na stránky. Takže doufám, že po tom, co se odehrálo minulou sobotu, a potom přes týden ještě nějaký další dozvuky, takže je všem jasný, že prostě není problém, pokud dodržíme rozestup, pokud na každém tom stánku bude ta dezinfekce, tak si myslím, že to není problém. Když se podíváte, kolik máme na stránkách příspěvků od lidí, kteří si vystáli fronty na očkování, jak masakrozní ty fronty jsou, jak tam jsou narvaní hlava na hlavě ti lidi, tak je to něco šíleného. Tam prostě nevím, kde potom to má mít nějaký smysl. Když tady venku, na volném prostranství, vás nutí dělat rozestupy, vás nutí tady šaškovat
roušky, desinfekce a kdesi cosi a pak se podíváte do chodby, do které se normálně vleze 20 lidí a ono v ní stojí 50 namačkaných lidí na sobě. Ale nebudu se o tom bavit, už minule jsem říkal, že nebudu vůbec tyhle ty věci už řešit. Prostě je to, jak to je. My máme otevřeno, lidi můžou jezdit prodávat. Takže zachraňujeme spoustu lidí od heslo na vstup. A musím sundat rukavici. Jinak bych to nevypnul. Haha. Tak, 25. Cipni to, jo? Cipni to. Nevím, proč na mě koukáš. Čekáš, až ti to řeknu. Víte, že to nemá běžet ty auta, přátelé, jo? Tak. Kouká na mě a čeká, až mu řekne, to má vypnout. Yes, yes. A hned je tady klidněji. Hned je tady pěčí, ticho, pěkně. Co, přátelé? No. No, teď heslo stejně nemůžu říct, protože se nedomluvím dopředu. No, ne, je to docela mizerně slyšet na tu dálku vždycky. Nevím proč, nevím čím to je, že máme dobrý... Zdravím. Že máme takové problémy s těma vysílačkama na tuhletu. Relativně krátkou vzdálenost, všechny vysílačky deklarují nějakých 5 km. A ve finále tady to máme 600 metrů, sice přes kontejnery. Tak. Hele, nemůžete to zase takhle brát, protože oni si myslí, že si udělají teplo. A je to vyloženě o takovém tom tepelném placebu, bych řekl. On to nastartuje, hned si myslí, že je mu teplej a ve skutečnosti mu teplej není, že jo. Tak, poslední místečko, pěší prodejce na konci Včka. Vidíte, Včko sice odhrnutý, vyčištěný, ale lidičky nám nedorazily. Tak, no. A to tady, jej, teď vylezl Oskar. Do toho mi začne tady valit slunko z boku. Nevidím už vůbec nic. Jak je to možný? Hele, přátelé, tady máte nějak zbytečně roztahané ty věci, to, že ty bílý čary nejsou vidět, tak odhadnout 5 metrů přece není problém, ne? Jo? Myslete na to, podívejte se, jaká tady je ulička, tady má být regulárně stejně široká jako všude jinde. Jo, stačí to jenom trošku stáhnout, se tam dá chodit kolem toho. Tak, jakmile těm lidem dáte trošku volnost, hned se vám roztáhnou, podívejte se na ten rozdíl, jo? Tady ta krásná ulička. A tamhle ta uškrcená dvoumetrová pěšinka, jo, ani ne. Prostě jakmile nevidí čáru na zemi, okamžitě jako by tam nebyla. Ale to už hold asi nezměníme. No, přátelé, já jsem si tu rukavici ani nenandal, už cítím, jak mi zebe ruka. Teď mi do toho ještě svítí sluníčko z boku do telefonu. No, to jsou mi věci, heslo, Děd Maros. Dobrý. A co vy, pane Škrabálek? V téhle zimě to toho asi taky moc nenachodíte po venku, co? Tak. A jsme tady na koncu. Večka, záchody pěkně. Vidíte, otevřené. Větraj zbytečně, bych řekl, když jim tam topíme. Proč tam teda topíme? Aha, kde pak jí máme? Naši krasomilu. Hanko! Vybíhej častěji ven a zavírej ty dveře, ať se tady nevětrá, jo? Tak, děkuju. No, kolik máme, co máme? 29, tak to bych mohl stihnout. Uvidíme, na konci. Uvidíme, jak jste chtěli tu zelenou čepičku. Já osobně si myslím, že ji má určitě. Kdybyste dorazili, tak jako určitě neprohloupíte, protože má úplně všechno, co se týče jako armádní výstroje. Takže pokud chcete cokoliv, co se týče oblečení, chcete teda jenom čepičku, ale doporučuji, rukavičky jsou teplý. Má tam šály, říkalo se tomu kukla kombinovaná. Ty vzory už si nepamatuju, znal jsem i ty jednotlivé vzory. No, hezky. To je kuličkový, nebo co to je? Kuličkový. Co stojí? 200. A to je na baterky?
Ne, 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 tady, tady na baterky. Je ještě jedna. Jo, a co to stojí? Taky 200. Ale tady je rozbitý. Jo, jo, jo. Tohle. No, no, každý něco, no, tam. Se navíjí. Aha, aha. Jo. Dobrá, tak vidíte, přátelé, i takový to kuličkový škorpík za 200, něco malinko rozbito. Ahoj, ahoj. Něco malinký. Tobě taky. Vidíš, to jsme zdraví a stejně můžeme prd. Všichni doma zavření. Tak. No, přátelé, takže dívejte se, já jsem teď kde? Sektor E, mám pocit. Vidíte, úplně jsem se ztratil. Na svým place. Mrzne mi huba. Začínají mi týct nudle, přátelé. Nevím, jak to dneska dokončím. Kolik to máme? 31 minut a už je to každopádně delší než poslední dvě, snad, nebo tři, čtyři videa. Tam nebylo skoro co točit, tam jsme to měli takový ořezaný hrozně, dokonce snad mělo 20 minut jedno. A nemám vám ani co natočit jako nějaký doplňkový, protože bych stejně natočil všecko to, co už jste viděli v živáku. 160 kilometrů. No jo, ale 160 kilometrů přece není žádná dálka. Doporučuju to všem, udělat si velet do Prahy, teď teda zrovna v tom sněhu. Vemte si v Praze šílená kalamita, jo? Vemte si na Pankráci 2 cm a u muzea 3. No to už je kalamita jako blázen. To už nám dokonce díky tomu sněhu přestal jezdit tramvaj na Václavák. Takže teď byste si to tady moc neužili. Ale v létě doporučuji, přijede tady všude okolo spousta krásných věcí. Udělat si hezký výlet na Prahu, zdravím do Mažlice tady. Hezký výlet na Prahu. V sobotu ráno Blešák, odpoledne do zoo, v neděli ráno Blešák. Odpoledne nějaká výstava, jsem chtěl říct kučíkárna, ale ta teď momentálně, nebo teď, ta myslím, že už taky nefunguje. Já vím. Jo, jo, tolik sněhu, no, tolik sněhu, celý 3 cm. A tady, když se podívám na tu závěj, tak bych naměřil i 5. Jo, takže kolik máme, čeho máme tady, 32, že bychom heslo vypustili do éteru, ať trošku... Tak něco zajímavého. Mráz, ten napadne každýho. Máme tady zimu, to je jasný. No, co dáme za heslo? No, na, Honza Břevnov, zdravím do Břevnova. Tak, já si vytáhnu vysílací přístroj. A, heslo. Vločka už byla, myslím. No, já mám pocit, že vločka už byla. Ježíš, tady někdo smaží do modrýho, kdo to je? Plavky, sněhulák, kdo to je? Ty, kdo to byl? To mi lítalo do modrýho jako hrom. To jsem vůbec nic neviděl. Ano, hele, to je dobrý heslo. Rukavice, když jsem si je pořídil, tak dáme heslo rukavice. Takže, Franky, slyšíme se. Takže dneska heslo rukavice. Tak, přátelé, takže heslo rukavice proběhlo. Takže všichni vy, kteří stojíte teď před těmi turnikety v tom hloučku, tak se můžete rozprchnout a běžet na Blešák. Heslo rukavice vám zajistí volný vstup. Autíčko s potravinama, jestli máte na mysli levné potraviny, tak mám pocit, že tam je. Já jsem na konci, úplně na konci, a protože máme čas, koukneme se, 34. A teď nevím, kterou to ulici jsem šel, dobrý, asi tam zadní, takže to vemu touhletou ulici. Já teď, přátelé, fakt nevím, kterou jsem šel,
ale levné potraviny tady určitě jsou. Zdravím Vansdorf. Ne, tohle jsem šel, takže když projdu tady mezi zavřenými stánky, přátelé, jo. Tady bylo snadné dodržet rozestup, protože tady prostě lidi nepřišli. Tak, přeskáču závěje. No a podíváme se sem, i když, přátelé, já jsem minule slíbil, že na ty rezervace chodit nebudu, protože těm lidem to není dvakrát po chuti. To si teď uvědomuju. Takže jim asi tady nebudu zbytečně zdvíhat adrenalin. Ahoj. Takže jenom takhle na kraji. A asi to proběhnu dopředu, protože nerad bych, aby měli nějaké nepříjemnosti. Vím, že řešili problémy ze sousedy. Závist je hrozná věc, přátelé. Dokonce mám takový pocit, neměli jsme heslo minule na toto téma. No, každopádně tady krásný, hele, z Jesenice, Krkonoše, Úpice. Přátelé, zdravím všecky. Zdravím všecky. Já to, tady jsem se zakopl o závěj. Nic, já to proběhnu tady, ukážu, podíváme se, kolik máme lidí na parkovišti. A abyste věděli, že nemusíte mít obavy, místa bude dost. Tady koukám taky něco zeleného. Hezky, to je normálně kufr, sice to není ten klasický vojenský, ale tam i seznam věcí, čepice, kalhoty, svetr. Tak, zdravím. No, já to proběhnu tady. Přátelé, ono asi nebude mít cenu to tady nějak protahovat, protože v podstatě není co vám novýho ukázat. Vidíte, tady máte možnost vidět parkoviště takhle poloprázdné. Jo, už nám tam zase parkuje dodávka, jak by neměla. Přestaň telefonovat, makej tam. Jo. No, zase nám dodávka zaparkuje, jenom protože je volné místo, tak parkuje na osobákách. Tak. A místa pro dodávky jsou tamhle vzadu u plotu. Takže by stačilo popojet ještě pár metrů a krásně by to nezpůsobovalo žádný komplikace na parkovišti. Přátelé, já se asi rozloučím. Na tady ještě vaši tvář. Helejte, já tady ještě představím jeden stáneček. Koukám, že tady mají taky nějaký pěkný povlečení. Vzadu jste ho už viděli na volný prodej. Tady máte rezervaci. Vojtv 33. Tak když teď trávíme tolik času doma v posteli, tak se podívejte, v jak krásných lůžkovinách bychom mohli ležet. Zlatým písmem napsáno. Tady přehozy, ty jsem nikdy nechápal. Přijedete do hotelu, nikdy mi nikdo nevysvětlil, na co to je. Naposledy jsem to viděl v nějakém tom, to bylo Slunce Seno, jak se pod to vlezla snad i Růžičková. Tady máte nějaké záclonky, dobrý den. Máte tady někde nějakou firmu, že bych vám to trošinku zpropagoval? Jo, takhle, podívejte se, přátelé. Tamhle to vidíte, z té můžete koupit ty krásné lůžkoviny a přehozy. Takže přátelé, já se rozloučím, podíváme se na poklady z půdy. Popřeju všem překrásný zbytek soboty. Zítra, pokud nezapadneme sněhem, tak po 9. hodině se opět uslyšíme, uvidíme. No a uvidíme, snad nás nic nezaskočí. Přátelé, překrásný zbytek soboty, zítra na viděnou. A pokud nemusíte, buďte doma v teple, i když bych to nemusel. Takže hezký den. Zbožičko nejlepší.